Rudolf Luskač, odkaz lovce tajgy. Část 13. Za několik vteřin se rozloučilo s řekou a tajgou osm velkých husí. Naši psi skákali do vody, plavali i běhali za okřídlenou kořistí. Dvě okřídlené se snažili zachránit plaváním, ale lajky jim nadběhly po břehu a vzali je do kleští. Osm hůz? Co s nimi uděláme? Ptal se zase jednou starostlivě Olek. Než se vyspíte, budou uzené, zvěstoval Jemenka. Pak je uložíme do pytle, který vysteleme naší čeremší a některý den je potom upečeme. Sliny se vám budou zbíhat od pouhé vůně. Když se zase rozhostil klid, rozhledli jsme se, kam nás Jemenka zavedla. Řeka zde byla zaklíněna mezi dvě skály a proudila s hukotem přes velké barvany. Nezbývalo nic jiného, než se vrátit. Potloukat se po tajze a hledat schůdnou cestu. Konečně našel Jemenka s Čiživem něco, co se podobalo stezce. Po malé chvilce jsme se dostali na pahorek, kde se tunguský lovec orientoval a vedl nás přímo na západ. Ještě dlouho jsme jeli hustou, tmavou tajgou, až se okolí konečně změnilo a kolem nás prosvitlo. Procházeli jsme se rozsáhlými porosty borovic. Na obzoru svítili v odlesku zapadajícího slunce růžové hory. Ptal jsem se, za tuto barvu vykouzili večerní červánky, ale Jemenka tvrdil, že hory jsou ve skutečnosti téměř červené. Jsou porostlé rudým mechem a takovým množstvím klikvy, že se zejména na podzim zdá, jako by krváceli. Na jedné louce se skočil náhle Jemenka z koně a smekl klobouk. Zde, na tomto místě, jsem za mladá lovil se svým otcem. Tam stál náš balagán. V zimě se zde otec roznemohl a celý týden ležel, než souhlasil, aby ho odvezl do našeho tábořiště. Brzy na to zemřel. To byl kmet. Zdálo se, že se dožije 100 let a chybělo mu k tomu již jenom dvanáct rok. A opravdu. Pod vysokou limbou stála dosud lovecká chata. Byla sice zvětralá a pokřivená stářím, ale přečkala všechny vlivy větrů, mrazů a bouří. Okolí bylo přímo nádherné. Louky s nepředstavitelně pestrou květenou a vysokou trávou se prostíraly kolem nás a jednotlivé limby, které v semknutém závoji působily mračně a ty tísnivě, stály zde jako parádnice vedle světlých, a veselých bříz. Místo bylo chráněno proti severním větrům skalním hřbetem. Na jehož úpatí klokotal potok a hlučným vodopádem omýval dvě velké trhliny. Místo plně zasluhovalo název Rajský kou. Jemenka prohlížel chatu. Starobor připravoval palivové dříví a ostatní byli zaměstnáni stavěním stanů a vytvořením co největšího pohodlí. Večeře se protáhla opékané husy, opékané kusy lososa a v hlíně pečené losí maso nám tak chutnalo, že jsme si nemohli odepřít několik kalíšků vodky, která samozřejmě patřila k našim zásobám. Hovořilo se o losech a Čižov nám vyprávěl zajímavou věc. V kolchoze sousedícím svrtlovkou. Konali se již dva roky pokusy s ochočením losu. Nebyla to náhodná akce, neboť se vedla ve větším měřítku, zvláště na státních farmách, statcích i výzkumných stanicích. Lo losy se prý lehce krotí. Zdomácení tohoto silného lopatáče, jehož váha dosahuje půl tuny, má zcela reálný význam a sleduje vypěstování zvláštní odrůdy zvířat pro dopravu v lese. Los totiž nezná téměř žádné překážky. Prochází bez sebe menších potíží i místa, která jsou pro koně neschůdná. A to jak v létě, tak i v zimě. Silných losů se používá jednak jako tahounů a též k jízdě v sedle. Pevně jsem si přece vzal, že po návratu do vertlovky zajedu do sousedního kolchozu a zajezdím si v sedle na hřbetě majestátního lopatáče. Znal jsem ho jen jako velmi plachého, ale někdy i nebezpečného krále hlubokých lesů. Jeho šlov byl vždy spojen s velkou námahou. Pak přišel hovor na zvláštnosti rajského koutku, v němž sebezajímavější byl vodopád. Vytekal strhlin vysoké skály a bylo nepochopitelné, odkud proudilo tak velké množství vody, že stačilo plynule zásobovat široký potok. Ukázalo se, že na vrcholcích skal se prostírá jezero, jehož odtok byl kdesi na dně. Voda tekla asi podzemní chodbou až do trhlin a odtud se pak řítila do hloubky. Tímto zjevem byl obzvláště zaujat Olek a chtěl příštího dne slést skály. Dostalo se mu však vysvětlení, že příkré stěny se těžce zdolávají a vzestup i sestup by nás zdržel více než půl dne. Geolog jen nerad upustil od svého záměru, nebo zde větřil něco nevšedního a zajímavého z dávné geologické činnosti vody. Možnost vzniku jezera na vrcholcích skal vysvětloval Oleg dlouze a zajímavě, což svědčilo o vysokém stupni jeho odborných znalostí. Tamara naslouchala velmi pozorně a zřejmě byla potěšena zaníceností, s jakou mluvil. Pokročilá doba nás však nutila ulehnout do spacích pytlů, neboť podle jemenkových slov nás zítra čekal těžký den. Měl pravdu. Těžkosti začaly hned z rána. První stával Čižov a budil nás kokrháním. Napodobení zpěvu kohouta bylo věrné a v prvním okamžiku se mi zdálo, že lezím, ležím v selské usedlosti. Plácání křídel imitoval čižov úderu dlaní o kožené kalhoty. Olek se smál, rychle se oblékl a běžel k potoku, aby se umyl. Sotva však odběhl, ozval se jeho křik. Vyběhli jsme ze stanů, abychom zjistili, co se přihodilo a případně pomohli, ale psi nás předběhli. S ohlušujícím láním se vrhli do houští a doráželi tak zuřivě, že Jemenka a Čižov uchopili pušky a běželi k potoku. Geolog uháněl do a něco volal. Než jsem přispěchal k místu, zazněly dva výstřely, pak třetí a psi s chraptivým štěkotem harašili v houští. Olek se vrátil s ručnicí, nyníž zcela zbytečnou, a pak jsme se teprve dozvěděli, co se přihodilo. Sotva se geolog přiblížil k potoku a nahnul se k vodě. Vyskočila proti němu neznámá šelma, poněkud podobná medvědovi. Zrobně zafunila, a Oleg bez dlouhého rozmýšlení vzal do zaječích. Jeho obava, že se dravec na něho vrhne, byla pravděpodobně zbytečná, neboť to, co ho vyplašilo, byl rosomák, dravec z rodu kunovitých. Je mnohem větší než jezevec a nelze mu upřít vzálenou podobu s malým medvědem. Je dravcem velmi krvelačným a v případě hrozícího nebezpečí se vrhá i na člověka. Má velkou hlavu a silný krk. Délka těla dosahuje jednoho metru a váha až 35 kg. Srst šelmy je dlouhá, lesklá a tmavohnědá. Velké tlapy jsou ozbrojeny světle žlutými drápy a stopy, které zanechává, se skutečně podobají stopám medvíděte. Pohybuje se rychle, poskakuje, a někdy se skutáli z příkré stráně a zanechá za ní charakteristickou stopu podobnou brázdě. Napadá a trhá mladé losy, jeleny a srnčí. Loví zajíce i pernatou, ničí jejich hnízda a nepohrdá ani jahodami a různými bobulemi. Tento tvor tedy vylekal Olega, což se ostatně mohlo stát komukoliv z nás. Patrně číhal u potoka na kořist, aniž mu vadilo sledování lidí a psů. Než jsme, jsme posnídali, stáhl starobor z rosomáka kůži a Čižov ji přinechal geologovi na památku prožitého dobrodružství. Slunce se jí zvedalo na vrcholky stromů, když jsme se vyšvili do sedel a vydali se na další cestu. Syrová vznešnost tajgy nás obklopila a zdálo se mi, že na nás ze všech stran číhá nebezpečí. Svůj dojem jsem řekl Čižovovi, jenž mi zcela jednoduše odpověděl. Podle lidského zákona přichází smrt jen jednou za celý život. Když se člověk opotřebuje tak, že nepomohou žádné záplaty, tedy ani není škoda ji přijmout. A dříve není třeba na to vůbec myslet. Je pravda, že se v Tajze potuluje smrt okolo člověka mnohem blíže než jinde. A proto je třeba se ohlížet pozorně na všechny strany. Ale nechte pohřebních řečí a raději se kochejte tou krásou. Zvedl jsem hlavu a s rozkoší vzdechoval aroma mnoha stromů, rozličných keřů a květeny. Před námi stály staleté, jedla, jehlancovité jedle jako gigantické svícny, jimž nechyběla ani záře. Raní paprsky slunce se odrážely na nesčetných kapičkách rosy i mly a tříštily se na tisíce blízkavých ohýnků. Slunce rozehřálo tajgu, a k polednímu ustal i slabý vánek. Vzduch byl hustý, neboť ho plněla celá mračna drbonkého hmyzu. Muchniček, tiplica, komárů. Kousali a bodali tak hrozně, že ruce, krka, obličej byly jako v ohni a zdálo se, že je pálí tisíce plamenků. Koně frkali, třásli hlavou i tělem, a dokonce i otužulí psi neustále přisedali a stírali si běhy parazity z očí, uší a čenichu. Nikdo z nás toto trýznění nevydržel. Jeden po druhém jsme se skakovali z koní, usedali na zem a přikryli se tím, co bylo po ruce. Jemenko! volal Šulgin tlumeným hlasem, neboť seděl pod přikřívkou. Zase mi, že nás zase vedeš čertovou zahradou! Brázdím tajgou často ale něco podobného se mi stává velmi zřídka. Vždyť skrze ty komáry nevidím dál než před nos. Moje vina to není. Odvolej se k šejtanu, to jsou jeho pomocníci, kteří lidem ukazují již na světě, co je čeká v pekle. Já se ale chystám do nebe, proto by měli pro mne udělat výjimku. Do našich povzdechů se vmísil Čižov a s kyselým úsměvem se na nás obořil. Hledím na vás, pokud mi to komáří mračna rovolují, a připomínáte mi svíčkové báby z chrámu Vasilie blaženého v Moskvě. Vňukání nepomůže. Raději si rychle uděláme doutnáky a vymaníme se z tohoto peka. Nalámali jsme haluze, upovnili na ně suchý mech a lišejníky, které jsme zapálili, a s těmito doutnajícími pochodněmi jsme jeli dále. Oháněli jsme se jimi a hustý dým zavalil naši kavalkádu. Konečně vystřídali černou tajgu, rozsáhlé porosty bříz a nový, nezvyklý obraz se naskytl našim zrakům. Kůra bříz byla stříbrošedá, na mnoha místech popraskaná a tvořila fantastické ornamenty. Zvětralá kůra vysela z kmenů v dlouhých cárech. Lec kde byla propletena dlouhými lišejníky takže se zdálo, že zdejší břízi si libují v parádních sukénkách. Přes tuto světlou tajgu jsme se dostali na vysokou náhorní plošinu a posléze na černé vrchy. Na některých místech rostly sítě zelené keře, které zdobily rozkošné růžové květy. To byl druh voných rododendronů, neboli pěnišník. Jemenka seskočil z koně a vysvětloval, že tento keř dává také působivý čaj, podobný tomu, který on pije. Zbavuje lidi rovněž únavy, není však tak dobrý. Natrhali jsme celé dva pitlíky masitých listů tohoto keře. Zabrání do sbírání listů jsme si jeden druhého nevšímali. A když se ozval zuřivý štěkot psů, otočil jsem pouze hlavu tím směrem, odkud hlásili lajky nějakou tu havěď. Štěkot byl ale chraptivý a výstražný. Tu jsem si vzpomněl na svou lajku, kterou jsem jíval v Karélii že podobnou zuřivostí vždycky hlásil na šelmy. Přestal jsem proto se sběrem a spěchal ke koni, kde jsem proti svému zvyku nechal svoji pušku. U koní stál šulgy na starobora, snažili se je uklidnit. Jinak poslušní vraníci frkali, točili se dokola a tísnili se k sobě. Byl to zřejmý důkaz, že navětřili velkou šelmu. Kde jsou ostatní? Ptal jsem se. Andrej Petrovič a Jemenka jsou kdesi za kopcem, a Oleg Ivanovič běžel za Tamarou. Tam, tamhle, napravo do houští, kde řádí psi. Prolézal jsem rychle keře a ocitl se na malé mítince. Zde se mi naskytl nevšední pohled. Ve vysoké trávě skákal jeden z našich psů a snažil se strašným štěkotem udržet velkého medvěda. Na něhož zuřivě dořáželi zpředu dva další psy. Mumlání medvěda a štěkot psů se slévali do jednoho uši drásajícího poviku. Pokračování bitky jsem neviděl, neboť medvěd se rychle vzdaloval. Když jsem proběhl rostlým místem a přelezl větrem povolené stromy, ozval se ženský křik. Pak houkli dva výstřely, načež následoval táhlý výkřik hrůzy. Běžel jsem, padal, přeskakoval kameny a keře, abych přišel včas na pomoc, ale přišel jsem postě. Děsivý výkřik Tamary zazněl znovu a hned na to zaduněli zase dvě rány. Pak na chvilku všechno mlklo. V běhu jsem zakopl o a upadl. Dosti bolestivě jsem si udeřil do kolena a vědomí, že přijdu pozdě, mi na okamžik vzalo všechnu chuť k vstávání. Ležel jsem a slyšel tlukot vlastního srdce. Když jsem přemohl chvilkovou lhostejnost, zaprskal vedle mne malý všetečný tvoreček podobný veverce. verce. Burundu. Tu jsem se zpamatoval a vyskočil. Štěkot psů a lidské hlasy zněly blízko takže jsem za několik okamžiků byl na místě, kde se odehrála poslední fáze příhod. Tamara ležela na zemi a vedení ní klečel Olek. O krok dál ležel skolený medvěd. Psi drásali jeho mohutné tělo, až z něho létala srst. Obličej dívky se zdál voskový a z úst jí stékal pramének krve. Při pohledu na nimi mi mráz přejel po záde. V prvním okamžiku jsem myslel na to nejhorší. Rudolfoviči, Vidíte, co se stalo? Bědoval Olek, aniž dal vysvětlení. Co? Co je s Tamarou? Ptal jsem se tiše a zděšeně. Nic. Co by se mnou bylo? Ozvalo se nečekaně ze zakrvácených dívčí úst a současně se dívka posadila. Vy, vy žijete? Zakoktal jsem. Pochyboval jste o tom snad? Ptala se Tamara a udírala si krev, která jí tekla po bradě. No, v prvním okamžiku jsem se obával. Nebý to Lega Ivanoviče, bylo by to tak asi dopadlo. On mi zachránil život, pronesla téměř slavnost. Olek se usmíval. Tamara na něho vzlédla a pohladila mu kučeravé vlasy. Tento projev ve vděčnosti byl opravdu upřímný a plně odpovídal vzrušující chvíli, kterou prožili. Zblížila je více než cokoliv jiného. Konečně mi oba šťastní lidé vyprávěli, co se to vlastně přihodilo. Psi narazili v na medvěda a vrhli se na něho. Kosotlapí se rozhořil. Vstyčil se na zadní tlapy, setřásil dva pry, psi, kteří se mu zakousli do zadku a dostal se až do blízkosti Tamary. Tamara vystřelila. Medvěd zařičel, přisedl, pak se vstyčil, na zadní nohy a setřásl se dva psy, kteří se mu zakousli do zadku. S řevem šel na ní. Lovkyně vystřelila po druhé, ale medvěd se nezastavil. Pokročil kupředu a právě v okamžiku, když se chtěl vrhnout na Tamaru, skočil mu do cesty jeden ze psů. Tím byl medvěd poněkud vyveden ze změru a úder tlapy určený dívce šel téměř mimo cíl. Zasáhli ji jenom lehce, ale i to stačilo, aby se zhroutila jako podtjatá na zem. Ucítila horký dech šelmy, silnou bolest v rameni a ztratila na chvilku vědomí. A právě v tom okamžiku přiběl Olek a než se mohl medvěd zvrhnout na ležící, vypálil téměř dupletem s obou hlavní. Dvě kule provrtaly medvědovi lepku. Smrtelně zasažen přisedl, pokoušel se vstát, ale zavrávoral a upadl vedle Tamary. Psi zabořili své zuby do jeho těla s takovou zřivostí, jako by je ještě v posledním okamžiku, než odejde do věčných lovišť medvědů, chtěli vytrestat za nesmazatelný hřích, že sáhl na člověka. Jsem špatný lovec, vzdychla Tamara. Strefím se do všeho možného a medvěda jsem chybila. Zvedl jsem pohozenou ručnici, vytáhl vystřelené náboje, podíval se na ně, a zeptal se jí, čím síla? Tamara prohlédla svůj pás na náboje a spráskla ruce. Všechny kulové náboje byly na svém místě. Vždyť vy jste střílela na medvěda broky, zrozil jsem se. Ranila jste ho a tím jste ho přivedla pochopitelně do zuživosti. Jaký div, že se na vás vrhl a chtěl vám to oplatit. Máte veliké štěstí, že to tak dopadlo. Zapomněla jsem vyměnit náboje, řekla stísněně. Na lovu medvěda nelze ztrácet ani paměť, ani ducha přítomnost. To si, děvenko, pamatujte pro příště. Na příště se od Tamary nehnu, rezolutně prohlásil Olek. To bude pro ní nejlepší a pro medvědy také, nemluvě ani o vás. Máte pravdu, neopouštějte Tamarečku. Ta se zarděla Pohledla však na mě schovývavě a šibalsky se zeptala. Vaše rada platí jistě jen pro lov, pro tajgu. Bože, chráň, to by mělo platit na dlouhou dobu, třeba po, pro celý život. Tamara mi pohrozila, ale o té oleký uchopil za ruku a polil. Nezlobte se, Rudolf Rudolfovič řekl jen to, co bych si od srdce přál. Tamara se jen usmívala a sklonila hlavu. Viděl jsem, že moje přítomnost je ze zbytečná. A tak jsem rychle odešel. Na mítině jsem potkal Čižova a Jemenku. Byli udýchaní a ptali se, co se stalo. Jenu, co se stalo? Štěstí v neštěstí. Medvěd měl smůlu a zaplatil to životem. Za to Tamara měla štěstí. Má sice odražené rameno, poranila si při pádu red a jazyk, ale má dobrého ošetřovatele Olega. A ten je na tom nejhůř střelil sice medvěda a zachránil tím krasavici, ale sám padl do zajetí a ztratil své srdce. Údiv i radost zároveň zmocnila se obou lovců. To je pěkné nadělení, ale hlavně, že to všechno dobře dopadlo. A co ti psi vyvázli živí? Jen věrný, který skočil medvědovi do rány určené tamaře a tím ji zachránil, to odnesl. Svíjel se a kňučel, ale snad to nebude tak zlé. Lovci šli dále a já jsem se vrátil ke koním. Ze jsem celou příhodu musel ostatní vyprávět znovu, na se starobor rozběhl za čižovem. Zůstal jsem se šulginem sám. Usmíval se a mluvil poněkud na foukaně. Tak má medvěd připravil horké chvíle. Ale bývá to někdy ještě mnohem horší. To si ani nedovedete představit. K tomu patří takové, no, dlouhé fousy poučoval mě Polesný a ukazoval délku potřebného vousu až po břicho. Byl jsem v pokušení domýšlivému Polesnému něco říci o medvědech, které jsem již ulovil v Karélii a Volgogradské oblasti, o tygru z povodí řeky Amudarie, ale rozmyslel jsem si to. Ať mě považuje za nováčka, tím větší bude jeho překvapení, až se dozví pravdu. Tvářil jsem se zvědavě a ptal jsem se, co se mu zvláštního z medvědy přihodilo. Na to zřejmě Šulgin jen čekal a hned začal. Zažil jsem rozmanité příhody, které končily tragicky. Medvěd je mršný a chytrý. Staví lidem léčky a dovede se postavit i proti tygru. Před mýma očima zaplatilo několik lovců životem za malé chyby anebo neopatrnost při lovu na kosotlapé hunáče. Někdy se ovšem odehrávají i veselé epizody. Vzpomínám si na takovou jednu. To jsem šel jednou ze zprávy po lesí ke svému vrchnímu hajnému, jen tak bez pušky. Minul jsem právě prastarou břízu, když jsem zaslechl podivné bručení. Ohlednu se a stanu. Vedle břízy stál medvěd. Nestratil jsem sice ducha přítomnost, ale stačil jsem už jen zachytnout jednu medvědí tlapu, sápající se na mne. Zároveň jsem skočil za břízu, ale medvěd objal silný strom a z druhé strany mě zasáhl druhou tlapou. Nezbylo mě nic jiného, než zachytit svou volnou rukou i tuto tlapu. A tak jsme chvíli stáli a společně objímali strom. Pak začal medvěd se mnou lomcomat. Já to se ví, nepovolil. A tak jsme skákali v tom divokém tanci kolem stromu. To se Míšovi zřejmě líbilo, Cítil jsem však, že tento rej již dlouho nevydržím a volal jsem o pomoc. A taky přišla. Mladý hajný, který byl na cestě k mému vrchnímu, přiběhl jako na zavolanou. Ale byl také bez pušky. Když nás uviděl, jak tančíme kolem stromu s tím medvědem, stále do kolečka dokola, zůstal údivem stát s otevřenou hubou a zasmál se. Pochopitelně mě to nakvasilo že ztratil před svým představením můstu, křičím na něj z hurta, nečum, ty netňubu a pomoz mi, tady máš, chytni tuhle tlapu. A předává mu opatrně jednu míšovu tlapu. Držíš ji pe mně? Tam se ještě pro jistotu. On, ano, ano, držím jako kleště. To je dobře, pochvaluji ho. Tak, a teď se postav za mne a chytni ještě druhou tlapu. Tak, máš ji? Už ji držím, dí mladý hajný horlivě. Dobrá, povídám, a teď pozor. Já pustím i tu druhou a teď a současně jsem proklouzl mezi břízou a hajným na volné prostranství. Teď měl medvěd nového partnera k tanci a teprve nyní jsem viděl, jaká to byla prazvláštní podívaná. Šulkin se omeč odmečel a usmíval se při vzpomínce na prožitou přívodu. Protože jsem mlčel a tvářil se naprosto udiveně, pokračoval ve vyprávění s nedbalým výrazem, který ještě prodlužoval už jeho dost, dost dlouhý horní red. Poskakuj chvilku, volal jsem na hajného, co nevidět, co vrátím. Pak jsem rychle doběhl do hájenky a volal vrchního hajného, ale ten nebyl doma. Dejte mi tedy jeho pušku, prosil jsem jeho manželku. Ale tu měl na neštěstí sebou. A tak mi nezbylo nic jiného, než si vypustí, vypůjčit revolver na gan. Byl nabitý. No, ale Nebyla to zbraň, která by stačila na medvěda. Leda, že bych na něho vypálil ze dvou kroků a přímo do světel. A nebo mezi ně. Pro všechny případy jsem si vzal ještě dlouhý ostrý kinžál. Tak to by zbrojen jsem spěchal k bříze. Ale bylo již pozdě. Medvěd byl ten tam. A hajný seděl opřen o břízu. Služební čepici měl naraženou až po uži a nehýbal se. V prvním okamžiku jsem myslel, že ho zpropadený medvěd zabil ale naštěstí byl jenom, byl jenom omráčen. Když se mi podařilo jej skřísit, prošla dobrá čtvrt hodinka. A teprve za dalších patnáct minut byl Hajný schopen vysvětlit, co se to vlastně stalo. Medvěd ještě chvilku poskakoval s ním okolo kmene, potom ho přešla chuť, lehce se vyšklbu, vyškubl a zabručel. Pak vyhlédl za kmenem, zabručel znovu a udeřil Hajného přímo po hlavě. Úder to nebyl silný, jinak by mu ji rozlouskl jako ořech. Patrně mu Míša chtěl jenom pořádně narazit čepici, ale to víte, síla medvědí tlapy je pro lidské tělo nebezpečná, i když jde o pouhý dobromyslný žár. Když Šulgin skončil své vyprávění, významně se na mě podíval a čekal, co řekl. Chvilku jsem mlčel, abych tuto mysliveckou latinu strávil. A pak jsem vzdychl Jakoby se mi ulevilo po napětí, které se mne zmocnilo při líčení tohoto neobvyklého případu. Podle všeho si Polesný myslel, že jsem této latině uvěřil, ale tu jsem se už neudržel. Vaše historka byla zajímavá, ale ještě zajímavější se mi přihodila v Karelii. Rychle jsem svěkl kabát, vyhrnul ruká v košile a ukázal mu jizvu nad loktem. Vidíte to? Šulgin udivem přikývil a chtěl něco říci. Já ale však on i hned pokračoval. Podívejte se, tohle zranění mám zlovu na medvěda. Byl jsem postřelen. Postřelen? A kým? Ptal se polepsný. Byl jsem postřelen raněným medvědem, odvětil jsem stručně. Jak je to možné? Zahučel Šulgin a nevěděl, zdali se má smát a nebo kabonit. Zcela jednoduše, střelil jsem útočícího medvěda přímo do tlamy. Medvěd se však bresku rychle otočil, kulka mu vyletěla ze zadku a ranila mě, naštěstí jen lehce, právě sem do nadloktí. Sotva jsem to dořekl, otočil jsem se a nechal šulky nastát. Nevím, co si myslel, bručel, co si, ale pak se dal do smíchu. Já jsem však rychle kráčel přes místinu, abych vyhledal ostatní. Stahování medvěda a rozrušení z příhody nás velmi zdrželo, takže jsme se utábořili hned pod kopcem u malého potůčku. Z, z medvěda jsme vzali jen kýty, které starobol nasolil a obalil chvojí. Jemenka a Čižov se ujali kůže, seškrabovali z ní tuk a potřeli popelem. Tak zde, vážený Olegu Ivanoviči, máte další památku stají, ozval se Čižov. Ale půjde-li to takhle dále pak vaši kořist náš soumar neunese. Další trofeje, prosím, klaďte klidně na mého, volal Šulgin, který kráčel ze zadu. Po výdatné večeři jsme všichni pili čaj z voného proutku. Měli jsme žízeň a proto jsme pili koflík za koflíkem, ačkoliv málo komu doopravdy chutnal. Přisel jsem k Tamaře a Olegovi a ani jsem se ptala, řekla Tamara, vzala jsem si vaši radu k srdci. A jelikož se s Olegem známe příliš krátkou dobu, myslím, že musíme být hodně pospolu, abychom se poznali. Co tomu říkáte? Čím dříve se poznáte, tím lépe. To jsem řekl i já, ale Tamara má své názory. Doufám, že se dá přemluvit. Proč přemlouvat? Což to nepoznáme, zdali se jí známe jeden druhého tak dobře, že bez obavy můžeme posoudit ustálenost citů, které tak rychle vzplanuli. Olek se na netázavě podíval, a tu jsem zavrtěl hlavou a obrátil se k Tamaře. Třeba ještě řeknete, že chceme-li poznat sami sebe a svět, pak je lhostejné, spitulejme-li hvězdy anebo vlastní srdce. Na to bych ovšem řekl, že jste příliš přepjatá, anebo že jste vyčetla tuto úvahu ze starých knih. A to se pro vás nehodí. Pamatujte si, Tamaro, šťasten ten, kdo má lásku v srdci, a dovede bez dlouhodobých zkoušek poznat, zdali je dosti pravdivá a silná, aby byla trvalá. Mluvíte ze zkušenosti, a nebo to máte také od někud vyčteno? Otázala se ze smíchem. Jsou to poznatky ze života, řekl jsem stručně. Tam hra přemítala a pak řekla vážně. Úvahy jiných lidí o lásce nemusí být pro nás směrodatné, i když jsou myšleny upřímně. Myslím si, že si s Olegem rozumíme. A až se vrátíme do vrtlovky, můžeme již o něčem uvažovat. Ano, a to platí, zvolal Oleg a pohlédl na Tamaru. A náhle se mi zdálo, že čtou jeden z druhému v očích věci, které tam dosud nebylo možno číst a do nichž jinému vůbec nic nebylo. A tak jsem se zvedl a šel do stanu. Za chvíli se setmělo a šli jsme tedy spát ale spánek, jako by mi někdo setřel z očí. Převracel jsem se ze strany na stranu a to též činil ve svém spacím pitli olek. No což? U něho to bylo pochopitelné, ale proč by se srdce silněji než obvykle i mě? V tom vidím, jak si olek sedá a bručí. Nevím, co to se mnou je, nemohu usnout a něco mě ponouká, abych se pořád pohyboval. Z vedlejšího stanu se ozývá hovor a konečně k nám nahlédl Čižov. Tak i vy sedíte, Kosovi! Jako Mohu vás potěšit. Dneska nikdo z nás asi neusne. Čaj voný proutek projevil totiž svou účinnost. Vrací svěžest a zahání spánek. Místní lovci po něm přímo pasou a není divu. Jak vidíte, dovede op opravdu zahnat příznaky únavy, o které není v tajze nouze. Zvláště, když se pronásluje den nebo dva nějaký živočich s drahoceným kožíškem. Pro případ, že byste někdy takový prostředek potřebovali, víte, co použít. A teď, dobrou noc, dovedete-li přemoci vidění a přivolat dřímotu. Podařilo se nám to až kránu. Když na okamžik měkl z zjedový paprsek malou skulinou, dostanu. Zdálo se mi, že jsem ani řádně neusnul, když zazněl obvyklý budíček čižova. Kokrání a energické plácání křídel. Snídáně už byla hotová a za chvíli sedíme už v sedle. Jemenka upozorňuje, že cesta bude obtížná a proto nabádá k ostražitosti. A velmi záhy jsme poznali, že měl pravdu. Před námi ležely terénní vlny a místy velmi hluboké rokliny. Všechno bylo zarostlé hustým lesem. Stály zde velkolepé limby, které byly místy smíšeny s jedlí a modřínem. Jedeme jako po koberci, neboť všude se prostírá bohatý porost. Rozmanité jahody i bobule zpestřují místo a všude roste typická sibiská rostlina baďan, zvaná také mongolský čaj, který ovšem nemá s čajem nic společného. Její velké lesklé listy se cpítí ve svitu slunce a na masitých stéblech vysí jako hrozny křiklavě růžové květy. Vysoké kapradí přerůstá i badan a proto takové místo, které na pohled vypadá vávně, je ve skutečnosti pro jízdu velmi nebezpečné. Všude jsou totiž roztroušeny velké balvany, které nejsou mezi rostlinstvem vidět. Koně mohou lehce přijít k úrazu, Jedeme tedy velmi opatrně. Za chvíli jsme stanuli před vysokou skálou, která se před námi tyčila do výše jako gigantické křeslo. Jemenka nám vykládal: Vidíte tam tu cestičku na skále? Tam lovci sobolů často pohřbili své koně. Neslezli ze sedla. Kůň z jesem se dostal mezi úzké výmoly a raz, dva, spadl a měl polámané nohy. Bude nejlépe? když si zde chvilku odpočineme a pak se teprve vyšplháme k nebesům. A koně povedeme na úzda. Výstup nahoru byl ver, věru obtížný. Po celém těle nám stékaly potůčky potu. I koně byly spěněni, těžce dýchali a frkali, ale šli. Šli opatrně, stavíce nohy mezi kameny. Konečně jsme dosáhli vrcholu a před námi se rozpostřel nádherný výhled. Ohromně protáhlé údolí leželo pod námi v celé netknuté kráse a divokosti. Polovinu údolí ozařovalo slunce, polovina byla ve stín. Velký mrak na obloze se pomalu pohyboval jako kulisa v divadle a pak rychle zastřel slunce. Za několik minut se dokonce setmělo. Nečekaně zafičel vítr a jeho náraz byl tak prudký, že Olek, leda byle obřený obřízku, se ocitl na zemi, jako by mu neviditelná síla podrazila nohy. Začala bouřka. Do pěkného místečka si nás přivedl Jemenko, volal Šulgin. Vždyť je to hotový očistec a ty si nám sliboval pohled na rajskou zahradu. Cesta do ráje je dlážděna kočičími lepkami a vroubená trním. Je to svý zel, máte pravdu, ale za počasí nezodpovídám. Nyní však co nejrychleji odtud podívejte se na okolní stromy. Většina nese totiž stopy blesků. Sotva tunguský lovec domluvil, rozzářilo se nebe oslepujícím ohňostrojem a než jsme se dali na cestu, prorazil černé mračno ohnivý vykřičník a s hrozným rachotem zasáhl vysokou limbu. Byl to mohutný kulový blesk, který sotva sto kroků od nás ukázal, co dovede. Úder hromu byl přitom tak silný, že jsme se zapotáceli jako opilí. A koně ti nebyli k udržení. Řičeli, vzpínali se a snažili se utéci. A jednomu se to také povedlo. Nedostatečně upoutaná ohlávka se sesmekla, vraník zařechtal a prchal s vysoko zviženým ohonem po palouku. Hříva mu ve vychru vlála jako praporec. Braburně přeskočil dva velké kameny, a pak se již s vrozenou jistotou proplétal mezi borovicemi. Nastal poplach. Každý z nás se snažil nasednout co nejrychleji na svého koně, aby se dostal z místa, kam rozlobená nebesa vrhala ohnivé šípy. Povedlo se nám to jenom s velikou námahou. Dva soumaři se všech spírali a nechybělo mnoho, aby se své náklady. Tu přiklusal starobor, uchopil otěže a s obdivuhodnou obratností přinutil koně k poslušnosti. A nyní pryč, pryč, než udeří po druhé. Zůstal zde však Olek. Byl to totiž jeho kůň, který uprchl a proto jsem bez dlouhého přemýšlení u něho zastavil, poposedl a v příštím okamžiku Olek už seděl za mnou v sedle. Kůň se ohlédl, co se to na jeho hřbetě děje, ale pak poslušně následoval ostatní, kteří se již hnali po úzké stezce na severozápad. Klikatá stezka klesala a stoupala a byla čím dál neschudnější. Zdálo se, že vyústí někde v neprůchodném houští nebo močálu, ale najednou se před námi rozevřela úzká rokle. Malá loučka, porostlá bujnou trávou, prorývaná rozkošnou bystřinou a stezkami medvědů, byla příhodným místem pro úkryt před rozdivočelými živly. Za námi se ozval dusot a sypalo se kamení. Co to? Byl to starobor, který sjížděl po velmi příkré stráně a vedl uprchlého vraníka. Byl opravdu obratným měscem a nevím, kdo z nás by něco podobného tak rychle dokázal. Na polaně stále jako hráz proti severu rozeklaná skála a její přístřežek byl přímo stvořen k tomu, aby nás chránil před nečasem. Sotvo jsme seskákali z koní a rozmístili se pod kamenou sechou zdálo se nám, že na nás spadne těžké, olověné nebe. Spustilo se takřka až na dosah ruky. Vlnilo se a vyfukovalo velké tmavošedé bubliny, z nich šlehaly dlouhé zelenomodré jazyky nebeského ohně. Některé blesky sjížděly na zem, jiné se míhaly mezi rozvířenými vypouklinami nebeské klenby a všechny doprovázel děsivý, nepřestávající rachot hrom. Divil, divili jsem se, co tu nebe dovede. Podobné grandiozní představení přírodních sil jsem nezažil ani na kavkazských horách, kde jsou bouřky velkolepou a nebezpečnou podívanou. Suchá bouřka je nejhorší, křičel Čižov. Sotva jsem mu však rozuměl. A kdy začne kropení, volal jsem. Nevím, ale bylo by lepší, kdyby se vůbec nekonalo, jinak všechno poplave. Jeho zbožné přání se však nesplnilo. Těžká mračna se protrhla a na tajgu se hrnula voda. O dešti se nedalo mluvit, neboť voda se řinula, jako když se otevřou stavidla. Za chvíli zeskal tekly potoky vody a malé říčky se změnily v dravé proudy. Dešť naštěstí netrval dlouho. vychr roznesl černé cáry mraků, a za chvíli prokouklo z mlhavého závoje oblohy hřejivé slunce.